jen těžký případ, obse se, co je těžko, najde se, chci psát. Ahoj, já jsem Bára, divá Bára, a právě dokončuju svoje první solový CDčko. Chtěla jsem vás poprosit, abyste ho podpořili tady na Hit-Hitu. Abyste nám přispěli na to CDčko, můžete si ho tady předkoupit, můžete si vybrat, že přijdete na křest CDčka, to bude 4. listopadu v Nodu, v Roxy. Chtěla bych touhle cestou taky poděkovat desítkám lidí, kteří na tom CDčku spolupracovali, spoustě skvělých muzikantů, kteří tomu dali čas, energii a svoji kreativitu. Tancuj se mnou, hvězdy už bleknou a únava je pryč, na sebe upletla jsem bič. Najdi v tanci svůj styl a eleganci, když únava je pryč, tak s námi zpívej nebo křič. Já vám moc děkuju a budu se na vás těšit 4. listopadu v Nodu.